děti, já se jmenuji Barča a tohle je Pítr. My spolu v Louskáčkovi tančíme Harlekina a Kolombínu v prvním jednání. A teď vás kousek toho tanečku naučíme. Připravíme se, stoupneme si do první pozice a dáme ruce, pokrčíme v loktech, dlaně směřují nahoru. Vychází Kolombína jako první. Jeden krok, druhý krok, sejdu dolů, pokrčím koleno. Raz, dva, tři, dva, dva, tři, tři, dva, tři a postavím. A to stejné zopakuje Harlekín. Raz a dva, dva a dva, tři a dva, čtyři a dva. Teď se budeme jeden druhému klanět. Čtyřikrát dolů a čtyřikrát nahoru. Jedna, dva, tři, čtyři, jedna, dva, tři a narovnáme. Tak, ve třetí části vykopnu nohu a pošlu Harlekinovi pusu. A teď to zopakuje Harlekin. Teď máme výskok. Otočíme se, podáme si ruce, otočíme se spolu. A teď jsme unavení a dojdou nám baterky. Tak a teď si to zopakujeme ještě jednou, o trošku rychleji. Nachystáme se a začínáme. Kolombína, dolů, krok, krok, dolů, krok, krok, dolů, krok, krok, postavím. Harlekín, krok, krok, dolů, krok, krok, dolů, krok, krok, dolů, krok, krok, postaví. Teď se ukláníme. Jedna, dva, tři, čtyři, jedna, dva, tři. Narovnáme, vykopnu nohu a pošlu pusu. To stejné Harlekín, pošle pusu, seskok, otočka, zatočíme se spolu a poslední póza. Tak a teď si spolu zatančíme celý taneček ještě jednou od začátku i s hudbou. Nachystáme se, nachystáme si ruce. Tři, dva, jedna, teď. Rádi, že jste se na nás koukali a zatančili jste si s námi. Přejeme vám krásné svátky a šťastný nový rok.